Tak Praha je moje rodné město, kde teda žiju celý svůj život a mít v něm mistrovství Evropy je ohromná podstava. Doufám, že předvedeme před fanouškama domácíma co nejlepší show a že se nám povede dosáhnout na zlatou placku. Je to pro mě ohromná podstava nosit dres mojí rodné země, ve které žiju a doufám, že ji budeme reprezentovat co nejlépe. Tak olympijské hry 2020 v Tokiu je to jedna z největších sportovních akcí, ne ale vůbec největší. A myslím si, že pro celou Českou republiku a pro celý český baseball je to obrovským snem se na tuhle akci dostat. A celý náš tým si myslím, že udělá naprosté maximum zimní přípravy, aby jsme tohle z toho snu docílili. Tak náš cíl je jasný, chceme si spravit chuť z mistrovství světa 2017, kdy jsme skončili druhý s Holanďanama. A doufám, že se nám podaří tohle mistrovství Evropy vyhrát.